Dobrý den, jmenuji se Martina Dlabajová a jsem jedna z ambasádorů úžasného programu Erasmus pro podnikatele. Že jste o něm ještě nikdy neslyšeli? Je to velmi zajímavý program, protože ať už podnikáte, máte svoji vlastní firmu nebo teprve chcete začít podnikat, anebo se chcete učit od těch nejlepších podnikatelů v celé Evropě, můžete se zúčastnit programu, který byl přímo pro vás na míru vytvořen tady v evropských institucích. Můžete se jako mladí podnikatelé vydat do zahraničí, můžete rozšířit působení vaší vlastní firmy v zahraničí a hlavně, co já si myslím, že je nejdůležitější, učit se od těch, kteří už mají za sebou spoustu let podnikání. Už více než 1000 mladých podnikatelů se vydalo takhle do všech evropských států. Já jsem začínala podnikat před 25 lety a kdybych měla k dispozici Erasmus pro podnikatele, tak bych určitě neudělala tolik chyb a určitě by se mě spoustu věcí dařilo lépe. Takže jen do toho.